Ahoj, v dnešním videu se budeme u mnohočlenů věnovat násobení jednočlenu jednočlenem, a to u výrazů, kde je více proměnných než jedna. Takže když se podíváme, tady je proměnná A, B, P, N, M, Y, X. Takže tady musíme dát pozor, protože pokud násobíme mocniny s různým základem, tak ty exponenty sčítat nemůžeme. V rychlosti připomenu postup pro násobení jednočlenu jednočlenem. Nejdříve určíme znaménko výsledku podle počtu mínusů v tom zadání. Lichý počet znamená, že výsledek bude záporný. Sudý počet mínusů znamená, že bude výsledek kladný. Nebo pokud tam není žádné mínus, tak je výsledek také kladný. Pak vynásobíme čísla neboli ty koeficienty a nakonec budeme násobit ty proměnné neboli ty mocniny. Řadit je budeme abecedně, takže vždycky, když násobíme, tak začínáme těmi, které jsou v abecedě dříve. Tak, pustíme se do toho. Takže máme první zadání 2a krát 3b. Znamenko výsledku bude kladné, protože tam není žádné mínus. Vynásobíme čísla 2 krát 3 je 6 a pak násobíme proměnné. Ale násobit můžeme pouze proměnné, nebo mocniny, které mají stejný základ. Pokud nemají stejný základ, tak je nenásobíme, jenom je seřadíme abecedně. Takže A bude první a B bude druhé. Připomínám, že vynecháváme to krát, aby ten zápis byl kratší a jednodušší. Takže pro nás je výsledek 6AB, ani to plus tam vlastně nemusí být. Tak jdeme na další příklad. 6A krát 2B krát 3C. Znamenko výsledku, není tam žádné mínus, bude plus, kladný výsledek. Vynásobím čísla, 6 krát 2 je 12 a 12 krát 3 je 36. Násobím proměnné A, B, C, stejný základ tu není, takže si řadím abecedně A, B, C. Takže 36 A, B, C je výsledek po vynásobení těchto tří jednočlenů. Určíme znamenko, žádné mínus, takže znamenko toho výsledku bude plus. Vynásobím čísla, takže žádná celá 4 desetiny krát žádná celá 2 desetiny krát 10. 4 krát 2 je 8 krát 10 je 80 a nesmím zapomenout na 2 desetiná místa, takže žádná celá 8 desetin bude ten koeficient po vynásobení. A vynásobím proměnné. K, L, M jsou základy, stejný není žádný, takže jenom se řadím abecedně, včetně těch exponentů. Takže první bude K, pak L a pak M. Takže žádná celá 8 desetin. K na druhou, L na prvou, M na třetí. Hotovo, máme výsledek. Jdeme na další, ten postup vidíte, že pořád dokola, tam se na tom nic nezmění. Takže spočítáme mínusy, jedno mínus, lichý počet, výsledek bude záporný, vynásobím čísla 3 krát 2 je 6, krát 1 je 6 a vynásobím proměnné. Tady ale pozor, už tu máme základ A a tady je základ B. My můžeme násobit pouze ty základy, které jsou stejné. Takže začneme to řadit abecedně. Přednost má tedy ten základ A. A na prvou krát A na prvou je A na druhou. A pak už mi to zbývá jenom to B na prvou. Takže to s ničím nenásobím, napíšu. Tohle je správný výsledek. Minus 6A na druhou B. Další příklad. Určím znaménko výsledku. Jedno mínus, takže výsledek bude záporný, je to lichý počet. Vynásobím ty čísla 13 krát 4, 52, to je 52, a pak vynásobím proměnné, to je tady T a Z, stejné nejsou, takže jenom se řadím obecně, takže to bude minus 52 T, Z, hotovo. Další příklad, znamenko výsledku. Žádné mínus tam není, takže kladný výsledek. Vynásobíme čísla, žádná celá 7 krát žádná celá 7 je 7 krát 7 je 49,
2 desetiná místa, takže žádná celá 49 setin a vynásobím proměnné. Tady jenom P, N, M, žádné, nejsou, ty základy nejsou stejný, takže jenom se řadím abecední podle abecedy, takže abecedy, jaká LM, LM, N, P. N, P. Srazeno. Další příklad, 1 minus, lehký počet, výsledek bude záporný, vynásobíme ty čísla, ty koeficienty, 12 krát 7 krát 1 polovina, to znamená, že to máme jakoby 12 jednin, 7 jednin, 12 krát 7 krát 1, 1 krát 1 krát 2. Před násobením můžeme krátit 12 a 2, dvěmi, takže 6 a 1, 6 krát 7 je 42 krát 1 je 42 a dole ve jmenovateli je 1 a 42 děleno 1 je 42. Znamená to, že ten koeficient je tady 42. Vynásobíme mocniny yx. Podle abecedy, když to seřadíme, tak první bude x a pak bude y. Jenom takto seřadíme abecedně. Tak, tady máme ještě další příklady. Ten postup bude pořád stejný. Spočítáme mínusy, 1 mínus, výsledek záporný. Vynásobíme ty koeficienty, to znamená 1 polovina krát 2,4 desetiny. 1 polovina krát 2,4 desetiny. Tady se musím rozmyslet, jestli budu počítat v desetinných číslech nebo ve zlomcích. Záleží, co mi jde lépe, já to nechám ve zlomcích, takže jednu polovinu opíšu a 2,4 desetiny je 24 desetin. Vykrátím dvěmi 24 a dvojku, to je 12 a 1 a zůstane mi 12 desetin. Buď toto vykrátím do základního tvaru, což by bylo 6 pětin a to je 1 a 1 pětina, anebo vím, že 12 desetin je 12 děleno 10 je 1,2 desetiny. Tak já použiju to desetinné číslo, takže to je ten koeficient a nakonec vynásobím proměnné. Ty proměnné tady je p na třetí, r na druhou. Já můžu násobit ty, které mají stejný základ, ale začnu tím, co je na řadě podle abecedy. Takže my máme p, q, r, podle abecedy ten základ p má přednost, takže p na třetí krát p na třetí, ten základ opíšu, exponenty sečtu, takže p na šestou. Zbývá mi tam r na druhou, to je tu samotné, takže opíšu. A na další součin jednočlenů určíme znaménko, minus, minus, dva mínusy, to je sudý počet, kladný výsledek. Vynásobím čísla, 6 krát 7 je 42 a násobíme proměnné. Máme tu základy M, N, M, N. Podle abecedy má přednost je K, L, M, N, M. Takže začneme tou mocninou M se základem M a M na druhou krát M na třetí základ opíšu, exponenty sečtu 2 plus 3 je 5, M na pátou. A poslední je tedy to n na druhou, n na třetí, n na druhou. Základ opíšu, exponenty sečtu na třetí a na druhou. 3 plus 2 je 5 a mám součin těch jednočlenů. Další příklad, jeden podle toho postupu, spočítáme mínusy, sudý počet, výsledek bude kladný, vynásobím čísla 8 krát 2 je 16, a vynásobím proměnné se stejným základem. A na prvou, B na prvou, C na prvou, A na prvou. S tím musíme počítat, i když to tam není napsané. Podle abecedy přednost má ten, ta mocnina se základem A. A na prvou krát A na prvou je A na druhou. Podle abecedy je teď na řadě B na prvou, B na druhou. Základy P, exponenty sečtu, 1 plus 2 je 3. Zbývá nám poslední C na prvou, C na třetí. Základ opíšu, exponenty sečtu, 1 plus 3 je 4. Hotový součin jednočlen.
Další příklad, znaménko výsledku. Žádné mínus tu není, takže výsledek bude kladný. Vynásobím čísla 4 krát 3 je 12 a abecedně řadím ty mocniny. Takže A na druhou, tady Ačko není, takže jenom opíšu A na druhou. Pak mám B na prvou, B na druhou. Základ opíšu, exponenty sečtu 1 plus 2 je 3. A pak je tu samotné to C na prvou, jenom ho opíšu, jedničku psát nemusím. Další příklad, učím znaménko výsledku. Je tu jedno mínus, takže to je lichý počet, výsledek bude záporný. Vynásobím čísla 5 krát 3 krát 4. Takže 5 krát 3 krát 4, 5 krát 3 je 15, krát 4 je 60. Takže minus 60 a dále násobím proměnné se stejným základem. A na třetí, A na prvou, A na prvou. Základ opíšu, exponenty sečtu 3 plus 1 je 4 plus 1 je 5. Řadím podle abecedy, takže Bčko je na řadě teď, B na prvou, B na druhou, B na třetí. Základ opíšu, exponenty sečtu 1 plus 2 je 3 plus 3 je 6. Minus 60, A na pátou, B na šestou. Určíme znaménko výsledku, jedno mínus, lichý počet, záporný výsledek. Vynásobím čísla, 6 krát 7 je 42 a násobím mocniny se stejným základem. Takže K na čtvrtou, K na pátou a řadím abecedně, takže KL, K má přednost. K na čtvrtou krát K na pátou je K na devátou. Teď je na řadě L na třetí krát L na čtvrtou je L na sedmou. Exponenty sčítám. Předposlední příklad. Určím znaménko výsledku, spočítám mínus jedno, druhý. Sudý počet mínusů, výsledek bude kladný. Vynásobím ty čísla, ty koeficienty. Takže žádná celá jedna desetina. Krát žádná celá tři desetiny se rovná 1 krát 3 je 3, 2 desetiná místa. Takže žádná celá 3 setiny je ten koeficient a násobím mocniny se stejným základem. A řadím to abecedně, takže mám tu MNO, IKLMNO. Takže M, pak bude N a pak bude O. Takže M na třetí, M na třetí. Základ opíšu, exponenty sečtu. 3 plus 3 je 6. Teď je na řadě N, N na prvou, N na třetí, N na prvou. N krát N na prvou, krát N na třetí, krát N na prvou. Základ opíšu, exponenty sečtu. 1 plus 3 je 4, plus 1 je 5. Kouknu, jestli ještě tady něco zbylo. Zbývá tu jediná proměna se základem. Mocnina se základem O je samotná, takže opíšu O na druhou spočítáno. A poslední příklad, který máme tady, ten postup použijeme i tady, takže začneme tím, že učíme znaménko výsledku. Mínus tu není ani jedno, takže výsledek bude kladný. Vynásobíme čísla, to jsou ty koeficienty těch jednočlenů. Máme tedy vynásobit 1 a 2 třetiny krát 1 a 1 polovina krát 2 pětiny. Ta smíšená čísla převedeme na zlomky. 1 krát 3 je 3 plus 2 je 5 třetin krát 1 krát 2 je 2 plus 1 jsou 3 poloviny krát 2 pětiny. Před násobením krátíme nad sebou nebo křížem. Krátit můžu tu pětku, trojku a dvojku. A zůstane nám jedna jednina a to je jednička. Takže plus jedna je ten koeficient. Vynásobíme čísla, to jsme udělali. Vynásobíme proměnné a budeme to řadit abecedně. Takže P, Q, R, S, T, U. Začneme tím tou mocninou se základem P. Ta je tu jediná, takže jenom ji opíšu. Čísla jsme vyřešili proměnou P. P, Q, R je na řadě teď, je tu samotné,
Takže jenom opíšu. P, Q, R, S, T. Teď je na řadě ta proměna T na druhou krát T na prvou. Základ opíšu, exponenty sečtu. P, Q, R, S, T, U bude poslední, je tam samotné. Takže U na čtvrtou. Plus psát nemusíme, jedničku taky, takže úplně ten nejjednodušší tvar seřazení abecedně P na druhou, R na čtvrtou, T na třetí, U na čtvrtou. A to je konec. To je všechno k násobení jednočlenu jednočlenem. Postup, určím znaménko výsledku, vynásobím čísla, vynásobím mocniny. Tak snad to bylo jasné, vyzkoušejte to v těch cvičeních na doma. A když tak se k tomu videu vracejte, tak abyste to pochopili, třeba propočítejte tyhle příklady z toho videa, zkontrolujte si to, tak abyste to pochopili, protože to budeme používat pak při násobení mnohočlenů. Tak snad vám to něčem pomohlo. Děkuji za pozornost a těším se na viděnou u dalšího videa. Ahoj.